Takže lesu zdár, já bych vás tady chtěl srdečně přivítat u dalších hovorů z Trutnovské lesárny. A dnes u nás vítám výjimečného hosta Honzu Sichru. Ahoj. Lesu zdár, děkuji moc za pozvání. Takže kdo je Honza? Možná z vás to někdo ví, a jestli ne, tak po tomhle rozhovoru určitě budete vědět. Je to jeden z našich velmi významných absolventů. Je to vrcholový sportovec, český reprezentant v brokové střelbě ve skýtu. Především teda ve skýtu. Střílel jsi jenom skýt nebo i nějakou jinou brokovou disciplínu? Ne, já jsem skýtem začal a skýtem jsem skončil. Takže jenom abych představil, já se s dovolením nahlídnu, protože Honzovy úspěchy jsou obrovské, tak nahlídnu do toho, abych něco nezapomněl. Takže Honza Sichra je 4-násobný olympionik, 6x vyhrál světový pohár, má 6 medailí z mistrovství světa ve střelbě, 15 medailí z mistrovství Evropy a drží světový rekord. Takže Honzo, jak to všechno začalo? Jak začala ten tvůj vztah k té střelbě? Nebo k tomu, že tě vůbec napadlo někdy, že by si mohl střílet? No tak mě už to drželo od dětství, od puberty, kdy prostě jsem hrozně se zhlížel v myslivosti, obdivoval jsem myslivost a zbraně prostě a vždycky jsem chtěl mít hájenku někde uprostřed lesa a být tam na samotě a jenom lovit, ale pak prostě nějak po té základní škole, kde jsem střílel teda mimo jiné ještě ze vzduchovky a z malorážky, tak jsem si říkal, no tak co budu dělat jiného, tak zkusím lesnickou školu v Trutnově, tam byla nejblíž. No a v roce 83 jsem teda dělal přijímací zkoušky, které jsem sice udělal, ale nebyl jsem přijat, protože jsem to udělal nějak průměrně. A tenkrát, jak všichni víme, tak se hlásilo třeba opravdu 300 lidí a brali jich jenom 60. Ale zase někdo nahoře to chtěl a já jsem za rok to zkusil znova. A shodou okolností se rozbíhala sportovní třída, do které jsem udělal talentovky a docela poměrně asi dobře. No a tak mi potom bylo řečeno, že stačí jenom, abych přijímačky udělal, třeba i průměrně a že prostě budu přijat. Takže jsem se potom objevil tady. Perfektní. Kolik vás tam přijímali do té sportovní třídy tenkrát? Nás začínalo 15 tím, že si nás nějak trenéři, jako tenkrát trenér Mimra a trenér Matějka, si nás rozdělili podle disciplín, zřejmě půl na půl, asi tak přibližně a s tím, že se ty lidi mohli, i když se v jedné disciplíně jim nedařilo, tak zkusit druhou, anebo se i brali průběžně třeba z těch ostatních tříd lidi na zkoušku a takhle se to různě prostě střídalo, míchalo a tak jsme to ty 4 roky. Ne všichni jsme to dokončili do toho čtvrťáku, jo, samozřejmě zbylo nás jen pár. Ale tak to bylo v plánu, to bylo vždycky takový jako projekt, řeknu, že z té 15 člené třídy, když budou dva, tři reprezentanti, že to splnilo svůj cíl a to se povedlo. To určitě, to je přece úžasné. Že? Kam jste jezdili trénovat, na Obešlovku? No převážně, já jsem vyrůstal na Babí, že pamatuju si, když vždycky na jaře jsme tam museli jít a prokopávat si cestu a vyhrabávat stanoviště, jo, a ještě si pamatuju starý dřevěný boudy, pak se to přestavovalo s panem Novákem z těch hurdisek, nevím, jestli to tam dneska ještě tak je, nebo jestli už je to předělaný, ale to jsme stavěli my o prázdninách. No je to předělané, máme to nové, koupili jsme nové vráčky. No a doufám, že ve spolupráci s váma budeme tu střelnici posouvat dál. Udělali jsme trap celý nový, ten jsme celý vybourali a vlastními silami s našimi učiteli a studenty jsme to celý vybetonovali a dali dohromady. Hlavně díky učiteli myslivosti, který vlastně navazuje na Honzu Matějku, s Martinem Kábrtem. Takže tohle máme taky nové, jako to zázemí, ale tak samozřejmě scháníme na to penízky postupně, jak to jde, ale ta střelba sem vždycky patřila a samozřejmě patří, protože my dneska na té střelnici nestřílíme profesionálně, netrénujeme, ale chtěl bych to prostě nějakým způsobem vrátit, ale děláme tam samozřejmě přípravy na zbrojní průkazy, máme v rámci předmětu myslivost ve škole, chodí studenti střílet, máme na božce střelby, no a děláme tam dva, tři takový srandovní závody a plus samozřejmě v létě otvíráme střelnici jednou týdně pro veřejnost. A jezdí tam střelci, myslivci zejména a zkoušejí si jak tráp, tak skýt. Takže na střelnici se střílí. Já ti tam vezmu, rád se tam podívat, protože jsi tam dlouho nebyl. To budu moc rád. Na tom jsme se před chvíli domluvili, snažíme se to celý zalesnit. Udělali jsme obrovský val
který samozřejmě zabezpečuje tomu, aby, nebo zvětšuje tu bezpečnost té střelby po dohodě s policií, která je v tomhle tom hodně aktivní teďka. Jezdíme tam poměrně často a říkáme si, jak tu střelnici udělat bezpečnou a kam ji posunout. Takže na tomhle pracujeme a samozřejmě máme tady i dneska úspěchy velké, pro nás aspoň jako pro školu, protože můžeme se pochlubit, i když tady nevedeme žádný profesionální trénink, tak i naši studenti prostě vyhrávají dneska ty soutěže, které vyhlašují děkanové na fakultách, porážejí tam vysokoškoláky a myslím si, že to je strašně fajn, takže ta broková střelba, jsem rád, že tady od těch dob vydržela a že tady dneska můžeme sedět spolu. Tak to moc gratuluju. Protože já se samozřejmě pochlubím, já jsem taky nevyšel jako do sportovní třídy, ale chodil jsem s váma, s tebou trénovat a ty jsi mě trénoval, než bohužel přišel ten systém po té revoluci toho, že nebyly na ty mladé peníze a my jsme si museli sehnat velký obnos peněz a vlastně to skončilo. A tam vlastně skončila naše střelba. Bylo to, myslím si, byla to strašná škoda, že byly to přesně ty roky 93-94, kdy se transformoval ten sport a na ty mladé střelce moc peněz nezbylo. A takže tam jsme skončili, nebo někteří z nás ne, třeba Škrabálek, nebo někteří pokračovali dál, ale sehnali si na to finance a my jsme si na to finance nesehnali. Takže budu strašně rád, když vzájemní spolupráci tady nějakou střelbu obnovíme. A my taky budeme samozřejmě hrozně rádi, protože sem ta střelba patří a vždycky patřila. A bohužel ten systém, který v tom minulém režimu fungoval, byl dobře nastavený, což byly tréninkové střediska mládeže a střediska vrcholového sportu, se rozpadl, dobře, chápeme to, ale kdybychom tu tradici obnovili, tak by to bylo vynikající, protože my se snažíme v Hradci dělat spoustu akcí a nabírat ty děti, ale musím říct, že se nám to nedaří, protože jak to není z lesnické rodiny, z myslivecké rodiny, někdo k tomu neměl z rodiny vztah, tak se nám to nedaří. Jaký byl teda, ty jsi nastoupil v roce 84, v roce 88 si tady odmaturoval. Ano. A jaký byl tvůj profesní život? Pak jsem šel do Rudé hvězdy na vojnu do Brna, no a tam po těch dvou letech musím přiznat, že pro mě to byl úplně jiný tréninkový systém, který mi jako, než jsem se z toho zpamatoval vůbec, protože to bylo najednou, jsem byl jako opravdu profik, tak to se mnou tak zamávalo, že jsem jako se moc nechytal, takže musím říct, že jsem opravdu skončil po té vojně. Nějaký čas jsem pracoval jako technik, jako montér Felitexu v Ústí nad Orlicí a pak po nějakém čase tady končila vychovatelka Petra Mišáková a Vojta Obruča mě oslovil a říká, tak pojď se vrátit, budeš dělat vychovatele a u toho můžeš střílet. Takže já jsem se vrátil, začal jsem střílet a prostě trénovat tady s klukama, který tady ještě nějakým způsobem fungovali. No a pak jsem se teda jako docela vyšvih, dostal jsem se do formy a přestoupil jsem do firmy JAM Břeclav, kde mě zaměstnali jako prodavače na prodejně zbraní a střeliva. A tam jsem během toho roku, co jsem tam pracoval a trénoval, tak jsem vyhrál svůj první světový pohár a to mě jako nakoplo. No. Takže potom prostě už jsem byl oslovený Duklou a už si mě stáhli pod sebe a od toho roku 97 už jsem prostě vlastně byl profík v armádě, jakoby voják v uniformě, když to tak řekněme, jako ostatní a už prostě se tam moje kariéra odstartovala. Ty jsi držitelem světového rekordu. Jaký to je se stát světovým rekordmanem? No je to úžasný, ale to je prostě takový stav, který člověk je v takovým flow, v takovým ajfru, že si to ani moc neuvědomuje, tomu tak všechno šlape samo, že to prostě přijde automaticky a řekneš si, teď to je tak jednoduchý, ty ježišmarja, proč jsem to neudělal dřív, jako jo. A byl to jako jeden z tvých cílů, nebo ne? Nebo byla to jako náhoda, jako v vozovkách, ne? Jako že jsi to chtěl splnit, ale bylo to, jak jsi na sobě makal, tak prostě dosažení toho světového rekordu. No, tak se mi to povedlo víckrát, jo, ale to třeba jenom v Čechách, v Česku, dvakrát někde venku v Mnichově a potom v tom Koncepcionu v Čilském. Takže to pro mě až zas takový jako překvapení nebylo, ale to se musí sejít prostě všechno, všechny prostě proměny se musí potkat někde a ono to pak vyjde. No. Takže jsem to bral jako takový dobrý cíl nebo dobrý výsledek, ale potom ta kariéra pokračovala dál samozřejmě. Takže jedeme dál.
To je hezký. Co děláš v současnosti? Já jsem v roce 2016 přestal závodně střílet, protože ten už mi bylo 47, jo, a měl jsem už toho poměrně dost a nějaký ještě zranění se do toho přidali, takže jsem ukončil kariéru, no a začal jsem jakoby jako trenér Dukle Hradec Králové. A můj první svěřenec byl taky váš absolvent Tomáš Nýdele. Mistr světa. To je krásný, tak dostal si krásnou šanci pracovat zase na dalších absolventech, no, a na dalších skvělých lidech. A takže s ním jsem začínal a teď samozřejmě přibíráme, nebo prostě ty lidi se mění, střídají podle toho, jak to komu jde, a tak máme takový, každý trenér má svoji tréninkovou skupinu jako já. A snažím se ty lidi někam prostě dotlačit, něco jim předat, nějaké své zkušenosti a nějaký ty své prostě to, co jsem já třeba během ty své kariéry poznal, a nějak se jim snažím v tom pomáhat. A funguje to tak třeba, jako, že máš třeba 2-3 střelce nebo 5 střelců? No, většinou třeba kolem 5, jo, ale samozřejmě ty lidi postupně odpadávají a přibývají noví a To se tak střídá. Takže není to tak třeba, že byste se věnovali, právě že by se věnoval třeba ty mládeži a postupovali potom do chlapů, nebo takhle to nefunguje, ale... Jo, tak samozřejmě ten člověk u mě začíná jako junior, jako dorostenec, pak jako junior, když mu to jde, tak samozřejmě přejde do mužů. No a když ne, tak se... A je furt s tebou, jo? Je furt se mnou, no. Nestalo se nám, že by prostě řekl, ne, s tebou už nechci spolupracovat, ty mě nevyhovuješ a jdu k někomu jinému, a tak jako každý máme svoji nějakou skupinu, s kterou se snažíme pracovat. A... My jsme třeba měli v rámci toho tréninku tady, když jsi nás trénoval ty, tak jsme měli nějakou fyzickou přípravu, pak jsme měli nějaké sušení, pak byly nějaké střelby. Probíhá to podobně teďka, nebo jsou nějaké nové věci, jako je třeba, jsem koukal včera na biatlon, tak jako dneska trénujou ty Němci v tom tunelu a tak, jako, tak na té střelnici je něco teďka nového úplně, třeba máte nějaký laserový... To se nám neosvědčilo, byli jsme párkrát někde na nějakým plátně trénovat, kde to bylo jako prostě probíhal ten děj na plátně, ale to se nám nějak neosvědčilo, to bylo mimo realitu úplně. Pak jsem se snažil zjistit, jestli není třeba něco v nějaké 3D realitě, nebo taky zatím teda to takhle není. Ale ten systém pořád pokračuje tak, jak to znáš ty, prostě kondička, že jo, prostě sušení, relaxace, všechno probíhá stejně, akorát k tomu přibyly takový ty sporty, které se pro tenhle ten náš střelecký sport hodí, jako je squash, badminton, kde prostě musí sledovat něco, odhad, jemná motorika. Jediný snad, co je taková novinka, to jsem zavedl já asi před 15 lety, když jsem se dočet někde v nějakým odborným časopise, že kosmonauti a piloti NASA, že používají nějaký EEG biofeedback, tak jsem si to tenkrát shodou okolností našel v Hradci a začal jsem chodit na takzvaný trénink mozku, který jednak používají tyhle ty kosmonauti, piloti, ale taky na tom cvičejí děti, kteří mají problém ADHD, jo, a lidi po úraze hlavy a tak prostě. Je to program, který ty ovládáš svým mozkem a tím pádem ho musíš jakoby trénovat, nutit do nějakého soustředění, ale ne do moc usilovného takového toho prostě. Akorát, kdy tebou ten děj jakoby proplouvá, což je stejný jakoby při tom střílení, že nesmíš na to moc myslet, ale musíš to vnímat. Nějakou aktivitu vyvíjet, prostě mozek, aby zvěděl ale ne, části. Ne takovou, protože čím víc se na to soustředíš, tak tím vlastně si ten procesor zpomaluješ. Jako, musíš to brát prostě tak jako automaticky, jako děj, jako běh, který ty jenom vnímáš a jenom ho v podstatě sleduješ, ale mozek si to řídí sám. Kam se posunula ta broková střelba od té doby, kdy ty jsi začínal a dnešní současnosti? Něco se posunulo někam? Zbraně jsou lepší? Strašně se to posunulo ve zbraních. Ale i v té přípravě, jo, já si pamatuju, když jsem začínal, nebo když jsem prostě přišel do Dukly, tak jsme třeba 3 měsíce v zimě nestříleli. Dneska to neexistuje. Dneska maximálně akorát, když je -10, tak prostě to vynecháme. Ale jinak trénujeme celý rok, máme za sebou teplomet a prostě trénujeme. A když už teda prostě se připravujeme, ta sezona se posunula do ledna, když začínají velký závody, třeba světový poháry. Tak včera jsem vezl v noci lidi svoje na letiště, kde teda jako měli letět na Kypr přes Mnichov, který nepřijímal, přes Vídeň, která odmítla, tak nakonec přes Helsinky letěj na Kypr na soustředění. No a v lednu už zase znova, takže prostě
ta příprava probíhá celoročně, protože ten svět se hrozně posunul v tom, že jak se rozpadl Sovětský svaz, tak ty trenéři se rozběhli po světě a najednou to začali učit všechny ostatní. A oni ty všechny ostatní se začali hrozně zlepšovat a navíc mají daleko víc peněz než my. Mm-hmm. Jo, takže my furt jako někde je dobíháme ze zadu, ale jako daří se nám, vidíme, že jo, kluky na trapu, jako dvě olympijské medaily, super. Nám na skýtu třeba teď momentálně se zase až tak nedaří, ale byly roky, kdy jsme mistrovství Evropy, světa, měli všichni medaile, jak chlapi, junioři, ženský, prostě, ale to tak někdy chodí, jako v takových sinusoidách. Jasné, to je hezké, no. To je, já když se to představím, v čem se třeba jako zlepšily ty zbraně? No, jednak je to o materiálu. Ty zbraně jsou vyvážený, jsou spolehlivý, výměnný mechanismy. Jo, když ti praskne pružina pod úderníkem, tak vyndáš celý mechanismus, strčíš tam novej, za 20 vteřin není co řešit. A hlavně, jak se říká, střílí pažba, nebo trefuje pažba. Jo. Mm-hmm. Takže my jsme prostě už začali potom jezdit do Itálie, kde nám vyráběli pažby na míru. A dneska už to umějí zaplať pánbu i lidi u nás, jako je třeba Filip Škrabálek, který to dělá, jako taky váš absolvent. No, já jsme stříleli, já myslím, že se nás trénoval oba. No. Takže jezdíme za ním. No a je to o tom prostě o té preciznosti jako výroby té zbraně a jednak taky o té technice, která ty holuby vrhá, to, co prostě dneska dřív jsme si natahovali ručně, všechno střídali jsme se a koukali jsme na sebe z okýnka do okýnka. Dvojstřely jsme pouštěli jenom tak jako od voka, jo, jenom aby jsme se tak nějak plus minus trefili. To už dneska nikdo jako prostě si nedokáže představit. No a i ten materiál, jako třeba na ty terče, že jo, dneska už jsou ekologický a oranžový a netoxický barvy, to je prostě všechno se strašně brýle, čočky, dioptrický brýle, to všechno se posunulo tak hrozně dopředu, že... Přibývají ty rekordy, nebo ne tou kvalitou těch zbraní a těch nábojů? Výsledky se ohromně posunuly nahoru, protože dřív si pamatuju, já nevím, v roce 99 jsem vyhrál světový pohár asi na 119 ze 125, to dneska vůbec nemyslitelný. A dneska, když se chceš dostat do finále, tak ani 122 ti nestačí, musíš 123 a to jdeš ještě do rozstřelu, třeba 8-10 lidí klidně. Takže prostě dneska v finále tutový je 124, ještě lépe 125 ze 125. Jako opravdu ty výsledky se takhle rapidně, není prostor na lidskou chybu skoro. Tam neexistuje, že by si ty možná jednu můžeš udělat. Jednu. A jaký chyby teda rozhodnou? Jako je to prostředí, je to materiál? Je to většinou prostředí, že člověk se tak koncentruje, že ho něco vyruší a vyvede se z té koncentrace, třeba si cukne nebo prostě sebou nějak jako vyškubne, jo, nebo ti někde přiletí střep z vedlejšího střeliště nebo bouchne terč do pletiva někde, nebo proletí pták, něco takového tě může vyrušit a to už je... A vypneš ty koncentrace. Vypneš ty koncentrace, třeba prospíš ten výlet. A už jsi pozadu. Prospíš ten výlet a pak jenom potom terči skočíš a už to je špatně, už to není plynulej, rovnoměrný pohyb a už to je špatně. No. Co bylo pro tebe nejtěžší v té střelbě? Jakoby, nebo co tě nejvíc ovlivňovalo, nebo co vytvářelo ty chyby, když jsi tu chybu udělal? Byla to psychika, nebo byly to právě to prostředí? Měl jsi třeba, já se na to dívám takhle, měl jsi třeba oblíbenou střelnici a zase střelnici neoblíbenou, kde třeba ti nesedělo pozadí, nebo to taky asi hodně důležitý, třeba to pozadí. Hodně důležitý to je, no, prostě jsou těžké střelnice, kde jako prostě jsou stromy vysoký a mezi něma spousta mezer, takže ty terče lítají jakoby blikaj, jo, prostě svítí, nesvítí, svítí, nesvítí mezi těma kmenama, takže prostě to jsou těžké střelnice, ale já třeba, co považuji za svou největší chybu, tak já jsem nikdy neměl rád olympiádu, protože jsem to, a tím jsem si hrozně uškodil. Protože jsem si vždycky říkal, to je taková šaškárna jednou za 4 roky, nikdo si na 4 roky nevšimne a pak přijde reportér a řekne, vyhrajte. A to mě vždycky hrozně naštvalo. Já říkám, jako 4 roky si nás nikdo nevšimne a pak se o nás zajímáte. A proto já jsem ji neměl rád a tím jsem si ve své hlavě nastavil,
že jsem nikdy nepřivez medaily. Maximálně jsem byl nejlíp šestý ve finále v Londýně. Jo. Ale vždycky to prostě jsem si, člověk už si to dopředu tak jako jo, přednastavil tu hlavu tak, že jsem tam nebyl úplně spokojený, ale jsem tam rád, netěšil jsem se z toho a to byla velká chyba. A to bych chtěl právě předat těm svým jakoby svěřencům, aby si na tohle dali hrozný pozor. Jako jo. A to, že třeba prostě najednou my nejsme zvyklí moc na kamery, na mikrofony, jo, takže prostě najednou to tam je a člověk na to musí být připravený a nesmí to s ním zamávat. No jasný, no, tak psychika, že jsme se o tom bavili. No. Před chvílí, když jsi říkal, že ten materiál dneska skoro dokonalý a samozřejmě rozhoduje, pak rozhoduje ta psychika. Jo? Tak když to vidíme, když se dostane člověk do finále ze 123 střelnýma terčema, ze 125, ze dvouma chybama a pak ve finále je schopen někdo udělat 3-4 chyby bez problémů, protože ten tlak je tak obrovský. A tam jde v uvozovkách jakoby o všechno. A je úžasný, že naši střelci jsou samozřejmě úspěšní. Že jo? Viděli jsme to naposledy na olympiádě. Kostelecký Lipták, to byla prostě nádhera. Jo? A to je právě to, že třeba oni jsou dva takový kamarádi a jsou v tom závodě spolu, fandějí si, jo, mají večer společný program, mají si o čem povídat, není tam každý sám za sebe a to jim hrozně pomáhá. Lepší. Jo, to je prostě, jedou v tandemu, jeden druhý fandí, to bylo vidět ve finále, že jo, prostě, no, oni nešli proti sobě. Ne, oni stříleli a prostě jenom ten lepší, ten šťastnější momentálně, ten s tím větším štěstíčkem vyhraje. A to je úplně ideální stav, takhle prostě, když člověk má nějakého takového parťáka, takového sparring partnera, který mu takhle jakoby si navzájem pomáhají. Tak ale asi mezi těma brokovýma střelcema, protože jich není moc, tak jsi měl i ty nějaký kamarády, že vzniknou i nemusí to být Čech, ale určitě máš, měli jste nějaký kamarády z toho zahraničí? Měl jako spousta lidí jsem měl rád, jako Tora Brovolda, Nora, jako Nory všeobecně jsme měli rádi, protože oni jsou takový jakoby prostě naturelem takovým hodně podobní jako my, Češi. Jo, a teď nevím, jestli to neřeknu blbě, ale já měl třeba rád Rusáky, jako hrozně, jo, to byli taky takový Slovaní, jako jo, ty jsem nějaký strašně rád, no. Slováky, to je... Ne, tak jasný, tak jako trávili jste taky spoustu času asi, ne? Vy jste jezdili po těch světových pohárech a určitě, potom... Určitě, no. Jak to funguje dneska s tím zaměstnáváním? Ty máš třeba těch pět střelců, asi to není tak, že nemusí chodit některý do zaměstnání, že si na to vydělají. Ne. To, ty profesionální, nemluvím teďka o dorostencech nebo juniorech, jo, samozřejmě ty jsou, chodí do školy nebo do škol, nebo do nějakou střední školu a docházejí po škole na trénink, ale ty profici, co jsou, tak ty mají od pondělí do pátka svý zaměstnání, když to řeknu. A máme svůj program od pondělí do pátka od těch koničních příprav přes střelecký tréninky, snažíme se střídat střelnice, jezdíme hodně do Pardubic, protože tam je horizont, v Hradci je les, což je hrozně těžká střelnice. Za posledních 20-30 let, co tam jsem, tak ten les strašně povyrostl, je tam úplně hrozně mizerně vidět. Takže jezdíme do Vlašimi a do Plzně a do Pardubic trénovat a na soustředění vždycky na jaře, když potřebujeme trochu jako nějaký objem a tady ještě hodně velká zima, tak jedeme někam do Itálie, jo, do Monte Catini, do Lonata, to jsou takový jako velký střelnice a v tom Lonátě se koná hodně světových pohárů nebo mistrovství světa, mistrovství Evropy, takže to je fakt jako střelnice, kde těch střelišť je 10. Jo, takže takhle. Jo, odkloníme se, že ne všechny naše ty, co následují, zajímá střelba. A vraťme se ještě zpátky do školy. Na koho si vzpomeneš? Když si vzpomeneš na svoje studium, na jaký jméno, na jakého učitele, na jakého profesora, na jakou profesorku? To je strašně těžký. Já teď nechci, aby to vyznělo tak, že jsem tady s tebou udělám rozhovor a tak prostě pochlebuju lesnický škole. Já ještě žiju furt se LTŠ, jako střední lesní technická škola. Ale... pro mě to byly fakt nejlepší 4 roky mýho života. Protože my jsme bydleli naproti, na internátu, nad autoškolou, nad garážema. Jo? My jsme tam měli takový svoje separé. A tady se sešla taková úplně skvělá skvadra lidí, jako inženýr Valkoun, Hoffman,
Hoferka, Drobný, Wiesner, jako prostě já bych nechtěl na někoho zapomenout, jako jo, to byly všechno Mimra, Matějka, to bych mohl tady jmenovat 10 minut, jako jo, prostě ty lidi, který všechny přes ty vychovatele a kuchařky a pro mě to fakt byly ty nejlepší 4 roky života a musím přiznat, že mě se to a ještě dodnes vrací ve snech pořád. Já pořád ještě na tom intru někdy se probudím jakoby ve snu a ještě pořád tam jako jsem, jo. A někdy nemám maturitu, což mě docela děsí, že bych ji musel dělat ještě jednou. Pro mě to byl hrozný stres, jo. No, ale vzpomínám třeba učitelku Karmínu, jestli, jo, ruštinářku, jestli si na ní vzpomínáš, no. To bylo tak úporná ženská, že jednou byla strašná zima, strašná, příšerná. A dřív se nedal sehnat malíř jen tak, že jo, přes léto prostě, tak oni v lednu nám přišli malovat intr, pokoje. Takže prostě nás vyhnali z těch pokojů, vypli topení a my jsme si řekli, paráda, super, tak pojedeme domů, tady přece nebudeme v minus 20. Jo, houby, depák. Já jsem spal v uklidové místnosti paní Lacinový, kde jsem měl 4 kýbly postavený, na ně byly hozené dveře. Na těch dveřích jsem spal já, jako jo. A v ostatní, co jsme prostě lavice měli přestěhovaný do třídy, do těch malých tříd, co tam jsou, tak spali prostě jak v termitišti, tak jako poskládaný, jo. A v tom jsme se učili a prostě teď jsme tý Karmínovi jako říkali, no nepustíme jí sem, tak jsme jí zastavili vchod sněhem prostě, jo, obrovskou bariérou sněhu, že se tam nedostane, ale ona byla jako urputná, že to těma pěstičkama rozbouchala, stejně jsme se učili, jo. Takže to bylo prostě úžasný, jako jo, ty akce, ty Tomek, jako prostě ty výlety, anebo do Rakouska si se dostal, kde si se tenkrát dostal na západ, jako to neuvěřitelný. A najednou jsme byli v Rakousku. Fantastický. To tě můžu potěšit, to tady zůstalo úplně tak stejně furt, protože třeba loni jsme, náš zřizovatel Královéhradecký kraj nám nařídil, ať tady v době vyučování ubytujeme 200 hokejistů v rámci olympiády dětí a mládeže. No a ať zavřu školu. No jenomže díky tomu covidu a díky tomu, co jsme si zažili, vidím, že prostě každý den v té škole je dobrý, jo, a každý den je důležitý. Opravdu je to důležitý, zejména právě přípravě těch našich studentů na tu maturitu. A jak jsem řekl, ne, nezavřu školu, vymyslíme to jinak. No a tak se spalo v tělocvičně, spalo se na Obešlovce, jo, spalo se, část byla přesunutá do Svobody, jo, no bylo to super, jako, jo. Nakonec si to všichni užili a budu na to vzpomínat asi stejně jako ty, jo, nespali na belíkách a na žíněnkách společně, že jo, na sranda, že jo. Jo, takže i tohle tady teda takhle provozujeme dál a já si myslím, že to je právě strašně fajn, protože jedeme zase, se jedou víkendový akce, brigády, praxe, takže se spí společně tady a chodí se pracovat a chodí se pracovat na polesí a jezdí se samozřejmě na společní hony a to, tyhle ty věci. Tím jsme samozřejmě jako škola výjimečná, mě nepochlibuješ, protože to je výjimečná škola, tak je, říkám, je, taková je. Jiná není. Ale mě připravilo i dobře pro život, jo? Já jsem se naučil tady starat sám o sebe, protože já jsem v neděli večer odjel z domu, máma mě dala 100 na měsíc, 10 korun stál autobus a prostě já si vzpomínám, jednou jsem byl doma na Vánoce a pak až na Velikonoce, jako prostě a máma se nezajímala, máš co jíst, máš čistý prádlo, starej se, jako seš tu sám za sebe. Mě to hrozně dobře připravilo na život. To je hezký. Honzo, co bys doporučil, jestli můžeš samozřejmě takhle spatra našim studentům do života, ve škole, to je úplně jedno. Co tě napadne? Jak jsi říkal, třeba to, co doporučuješ dneska svým odchovancům ve sportu, co bys doporučil tady absolventům dneska České lesnické akademie v Trutnově? No, zaprvé bych jim poděkoval, protože si dobře vybrali. Opravdu se si dobře vybrali školu, která je svým způsobem výjimečná, fantastická a snad jenom bych jim popřál nějaký úspěch ve svém oboru, aby je to bavilo, aby to nebylo pro ně jenom to, že musí chodit do školy a aby měli teda maturitu a nějaké vzdělání. Aby je to bavilo, aby je to těšilo, aby je těšilo lesnictví, abyste tu naši zemi zase dali po té kůrovcové kalamitě dokupy, aby vám fungovala myslivost, aby to prostě všecko šlapalo tak, jak má a přinášelo vám to uspokojení. To je super. Honzo, já bych ti chtěl poděkovat strašně moc, že jsme mohli udělat spolu ten rozhovor. Chtěl bych ti popřát, ať se vám daří,
Ať se nám daří. Ať sbíráme ty medaile. Pro mě třeba to tvoje finále v tom Londýně, já ho vidím do dneška, jako prostě já tím taky žiju celý život a pro nás si byl vítěz, to je úplně jedno, ale byl si člověk z téhle malé zemičky a byl si náš a byl si ve finále a to jsou prostě obrovské úspěchy, tak ať se nám daří. Budu strašně rád, když budeme moc spolupracovat. Říkám to tady otevřeně, bude nám jenom jako škole velkým potěšením. Takže Honzo, ať se daří, hodně zdraví a budou brzo Vánoce, takže krásný Vánoce, svátky. Lesu zdar. Lesu zdar, děkuji. Lesu zdar, díky moc.